Zbourat či opravit Libeňský most. Tohle dilema se znovu řešilo na pražském magistrátu. Tentokrát zde svůj pohled na věc vyjádřili zástupci Technické rady pro dopravu pro oblast mostních konstrukcí. První variantou je rekonstrukce, což je z velké části nahrazení tedy mostu novou konstrukcí, protože se nahrazují dva střední obloukové pásy a nahrazuje se celá mostovka. Tam je nevýhoda v tom, že zůstanou tam skryty ty existující konstrukce pod tou novou konstrukcí, které jsou ve špatném stavu, nejsou kontrolovatelné a navíc tam vzniká řada velmi nešťastných detailů z hlediska údržby, zatékání. Podle expertů je optimální varianta postavit nový most. Tohle řešení je podle odborníků nejúspornější a nejrychlejší. Otázkou však zůstává, zda by na takovou stavbu musela být vypsána architektonická soutěž. V případě, že ano, celá realizace stavby by se zdržela až o 15 let. Další problém, na který pak odborníci upozornili, je i nekvalitní beton. Normálně se používá beton, že se používá několik složek jako kameniva. Jemný písek, větší štěrk a ještě větší štěrk. Tady se to míchalo jedno dohromady a někde jsou prostě ty části jako dobře zamíchané, ten poměr je dobrý a někde ten poměr je špatný. Ani nevadí tak, když je to jenom jemný písek. To se zmenšuje sice pevnost, ale není to problematický. Ale jakmile jsou tam velký kameny, bylo málo cementu, takže to vlastně není dobře propojen a ty velké kaverny jsou velice, velice prostě nebezpečné. Odpůrce zbourání Libeňského mostu argumenty technické rady nepřesvědčily a stojí si za tím, že Libeňský most je unikátní a měl by se zrekonstruovat. My říkáme pořád to samé. Je potřeba provizorní most, provizorní řešení, zbavit se toho časového tlaku, protože tady bylo hlavně argumentováno časovým tlakem a pak to udělat správně. Most vydrží tolik, jak o něj majitel pečuje. Většina pražských radních však stále trvá na demolici Libeňského mostu. Pro tento návrh hlasovalo na posledním dubnovém zasedání rady 7 z 11 radních, konkrétně členové hnutí ANO a ČSSD. Nové mosty se staví v současné době technologicky jinak jako v minulosti, mají delší životnost a lépe vyhovují potřebám současného města. Osud Libeňského mostu by se měl řešit na příštím zasedání zastupitelstva hlavního města. To je na programu 17. května. Lukáš Kubát a Markéta Pospíšilová, Televize Praha.